Testosteron. Testosteron je slovo, které si určitě už někdy slyšel, protože extrémně rychle nabírá na popularitě. Testosterone. Low testosterone. Testosterone. Fighting low testosterone. Testosterone. Testosteronu. Testosteron? V několika studiích bylo dokázáno, že testosteron se každoročně snižuje. Proč tomu tak je? Je to kvůli tomu, jaký máme život, jaké máme okolí. Je to kvůli tomu, jak se stravujeme, jak spíme a jak manažujeme svůj stres. Určitě bych ti chtěl představit studii, ve které se dokládá, že testosteron se opravdu každoročně snižuje. Tato studie brala muže od roku 1999 až do roku 2016 v rozmezí 18 až 49 let a bylo dokázáno, že v roce 1999 byl průměrný testosteron 605,39 nanogramů na decilitr a v roce 2016 byl průměrný testosteron 451,22 nanogramů na decilitr. To je skoro 30% pokles testosteronu za nějakých 17 let. Abych to vysvětlil jednoduše, tak testosteron se snižuje každoročně o 1 až 2%. No ale ty si určitě říkáš, co to pro mě jako sakra má znamenat, že se můj testosteron snižuje, co to jako pro mě dělá. Stává se z tebe míň chlap. Když jsem tuhle studii četl a několik dalších, tak jsem byl opravdu vyděšený z toho, jak ten testosteron jde rapidně dolů. Proto ti v dnešním videu ukážu 5 základních faktorů, které ovlivňují hladinu testosteronu. Ke každému bodu ti dám pár kroků, tipů, které můžeš aplikovat do svého života hned teď a tím začít svoji cestu ke zvýšení testosteronu. Já jsem Alexandr Mároši a pomocí vědy pomáhám mužům navyšovat svou hladinu testosteronu. Hladina testosteronu je u normálního člověka někde okolo 20 na vrcholu a potom se postupně snižuje. Testosteron mají i muži, i ženy. Muži ho mají podstatně více, ženy ho mají méně, ale také ho potřebují. Je zodpovědný za vývoj mužských charakteristik, jako je růst ochlupení, růst svalů a hloubka hlasu. Ale není to jenom jediná věc, kterou ovlivňuje. Ovlivňuje i libido, energii a mentální klaritu. Kromě toho ovlivňuje i několik tělesných funkcí, jako je motivace k dosažení svých cílů. Jak říká neurovědec Andrew Huberman, testosterone makes effort feel good. No ale jak teda poznám, že mám nízký testosteron? No přijdeš na to tak, že máš nízký sexuální apetit, nízkou energii, nízkou motivaci, máš málo svalů, anebo jsi trošku víc při těle. Tohle je jenom pár ze symptomů nízkého testosteronu, napíšu je tady všechny. Pokud máš jeden z těchto symptomů, je možné, že i ty máš nízký testosteron. Já osobně jsem měl problémy s nízkým libidem a s nízkou energií a absolutně jsem tomu nerozuměl, protože jsem sportovec a každodenně se vystavuju nějaké fyzické zátěži. Zároveň jsem byl každodenně v kompetitivním prostředí, což v několika studiích bylo dokázáno, že zvyšuje hladinu testosteronu. Nerozuměl jsem tomu, tak jsem si řekl, že by bylo asi dobrý zajít si k doktorovi a udělat si testy na testosteron. No a co jsem zjistil? Zjistil jsem to, že můj testosteron byl pod hranici testosteronu. Můj testosteron byl něco okolo 200 nanogramů na decilitr. Teď ti ukážu 5 věcí, které můžeš zakomponovat do svého života právě teď a začít je využívat hned, proto aby si zvýšil svůj testosteron nebo alespoň nesnižoval. Tento bod se skládá z několika podbodů a já je s tebou teďka všechny projdu. První z věcí, kterou jsem začal dělat, je, že jsem se vystavoval slunečnímu záření. Sluneční záření je důležité pro syntézu vitamínu D a ten je důležitý pro tvorbu testosteronu. Vitamin D je určitě velmi důležitý pro tvorbu testosteronu, takže bych určitě doporučil jeho suplementaci, hlavně v měsících, kdy je zima a tolik nesvítí slunce. Dále jsem si dával pozor na ovoce a zeleninu. No, ale jak? Prostě ovoce a zelenina. Ovoce a zelenina, které kupujeme ze supermarketů, bývá totiž postříkána pesticidy. Obsahují látky zvané xenoestrogeny a ty v těle v podstatě mimikují estrogen, takže snižují hladinu testosteronu. Dále jsem snížil svůj tělesný tuk. Tuková tkáň obsahuje estrogenové prekurzory, které potom mohou být přeměněny na estrogeny. Optimální procento tuku v těle je mezi 10 a 15%. U každého člověka je to jiné, já osobně mám rád třeba trošku vyšší, no spíše takovou tu střední cestu, což je 13%, tam se cítím nejlíp, mám nejvíc energie, mám nejvíc síly, ale u někoho to může být třeba i 8, anebo 10, anebo u někoho to může být třeba i 15 nebo 17. No a nyní bod, který je asi nejobsáhlejší. Tímto bodem jsou plasty. Proč jsou plasty tak velkým a obsáhlým tématem? Protože jsou všude.
Dám ti za úkol, podívej se kolem sebe, rozhlídni se. Schválně si najdeš něco, co je z plastu. Já si myslím, že jo, protože když se podívám, tak tady mám myš, kalkulačku, propisku, ovladač na televizi. Mám tady hodně věcí okolo sebe, které jsou z plastu. No ale proč jsou plasty špatný pro testosteron? Protože plasty obsahují látky zvané BPAs, neboli bisphenol A, a to je látka, která je označována jako xenoestrogen. Ale jak už víme, xenoestrogeny v těle mimikují estrogen. Pro mě jsou plasty osobně moc zajímavý, protože jsou všude a jsem si jistý, že je ten hlavní důvod k tomu, že ten testosteron jde níž a níž každým rokem. Snažil jsem se teda osobně používat plasty ve svém každodenním životě co nejméně. Začal jsem pít z plechové láhve, to mám tady. Přestal jsem pít z PET lahví, začal jsem používat vlastní síťové tašky, anebo takové ty kvalitnější igelitky, které máš normálně v obchodě. Přestal jsem používat igelitové sáčky na ovoce, přestal jsem kupovat balené ovoce a zeleninu. Úplně jsem přestal používat krabičky na jídlo. Já osobně jsem si krabičkoval jídlo, aby jsem se ho připravil na každý den, aby jsem nemusel furt myslet na to, kdy si udělám jídlo, co budu jíst, kolik mi to vezme času, aby jsem to prostě nemusel plánovat. Tak jsem to měl v plastových krabičkách. No ale co obsahují plastové krabičky? BPAčka. Takže jsem si snižoval testosteron v podstatě sám. No ale co ještě horšího jsem udělal? Hodil jsem to do mikrovlnky, ohřál jsem si v tom jídlo. Když dáte krabičku s jídlem do mikrovlnky, tak ty plasty a ty BPAčka z toho jdou do toho jídla ještě víc. Takže jsem si v podstatě snižoval testosteron úplně bez toho, abych to věděl. Další věc, kterou jsem udělal, je, že jsem si nainstaloval takzvanou reverzní osmózu do své domácnosti. Co to ta reverzní osmóza je? Reverzní osmóza je několikakrokový systém filtrace vody, kde vlastně odděluje molekuly vody od jiných látek. Reverzní osmóza dokáže z vody odfiltrovat látky, jako je EE2 a BPA, které jsou nepříznivé pro testosteron. Ve zkratce piješ absolutně čistou vodu. Další věc, kterou jsem udělal, je, že jsem vyházel všechny pánve a hrnce, které mají nepřilnavý povrch. Tohle je věc, kterou můžeš udělat i ty, protože je absolutně důležitá. Pánve a hrnce s nepřilnavým povrchem obsahují chemické látky, které zase fungují jako estrogeny v těle. Já vím, je to příjemný mít pánev s nepřilnavým povrchem, hodit si tam vajíčka, nepřilepí se ti to, ale není to to nejlepší, co můžeš pro svůj testosteron udělat. Nemusíš asi ty pánve úplně vyhazovat tak, jak jsem to udělal já, ale já jsem trošku extrémista a radši vezmu věci úplně do extrému, když jde o můj testosteron. Jenom to měj prosím na paměti a dávej se na to pozor. Začal jsem si dávat pozor na svoje oblečení. Začal jsem nosit oblečení jenom z přírodních látek, jako je vlna, bavlna, len a prostě jsem vyházel všechno, co obsahuje polyester. Když se podíváš na svoje tričko a uvidíš tam, že tam máš, nevím, 80% polyester, 20% bavlna, není to úplně to nejlepší tričko. No a proč? Protože polyester zase je xenoestrogenický. A další věc, kterou jsem udělal a přišla mi moc zajímavá, protože hodně lidí o něm neví. Přestal jsem úplně nosit svůj mobilní telefon ve své přední kapse u kalhot. V této studii bylo dokázáno, že mobilní zařízení vysílá rádiové frekvence a elektromagnetické vlny a malá část těchto frekvencí může být vstřebaná lidským tělem. No a když to máš v blízkosti varlat, tak víš, co se děje. Snižuje ti to testák. Další z aspektů životního stylu je sexuální život. Pravidelný sex byl dokázán, že zvyšuje hladinu testosteronu. Já jenom doufám, že tenhle bod dokážu zařadit do svého života někdy v blízké budoucnosti. Druhým důležitým bodem je stres a mentální zdraví. Chronický stres snižuje hladinu testosteronu. Se stresem je spojený hormon zvaný kortizol. Kortizol a testosteron fungují jako váhy, takže když je jeden nahoře, druhý je dole a obráceně. Kortizol zajišťuje životní funkce v stresových situacích, ať už fyzických nebo psychických. Takže když jdete třeba cvičit do posilovny, je to stresové pro vaše tělo, takže vaše tělo produkuje více kortizolu na kratší dobu, což nevadí. Chronický stres je špatný, ale tento krátkodobý stres je absolutně v pořádku a může být i příznivý pro hladinu testosteronu. Určitě bych se vyhýbal chronickému stresu a věcem, které ho předcházejí. Já osobně používám různá dechová cvičení, anebo mi hodně pomáhá chození do přírody. Prostě se jít projít na chvilku do lesa,
absolutně vypnout a vyplavit všechen kortizol z těla. Pro někoho to může být dokonce i modlení, jóga nebo konverzace s kamarádem. Třetím a mým nejoblíbenějším bodem je strava. Občas používám slovo dieta, takže si neříkej, že dieta jako strava a dieta je pro mě to stejné slovo. Líp se mi říká dieta, protože je to z angličtiny a dává mi to větší smysl. Vím, že hodně lidí má spojenou dietu jako s hubnutím, ale to není tak, protože existují diety, které jsou na nabírání anebo udržování své hmotnosti. Tvá dieta nebo tvůj jídelníček, říkej tomu jak chceš, je velmi důležitá pro testosteron a celkově hormonální zdraví a energii. Každá dieta se skládá z makroživin a mikroživin. Makroživiny se skládají z bílkovin, tuků a sacharidů a mikroživiny to jsou vitamíny a minerály. K makroživinám bych určitě řadil zdravé tuky, komplexní sacharidy a vysoce kvalitní bílkoviny. Pro testosteron jsou určitě nejdůležitější zdravé tuky a bílkoviny, protože zdravé tuky se velmi podílejí na tvorbě testosteronu a zdravé bílkoviny nebo vysoce kvalitní bílkoviny podporují růst a regeneraci svalů. Sacharidy jsou ovšem také důležité, protože slouží jako energie pro tělo. Nejdůležitější mikroživiny pro tvorbu testosteronu jsou určitě zinek a hořčík, vitamin D, vitamin A a vitamin K2. Tohle je 5 úplně nejdůležitějších vitamínů a minerálů, které by si měl buď suplementovat, anebo přijímat ze své diety. Dále bych sem určitě řadil potraviny bohaté na antioxidanty, protože snižují oxidační stres a tím snižují hladinu kortizolu, což jak už víme, hladina kortizolu, která je vyšší, snižuje testosteron. Mimo jídlo je důležitá i hydratace, takže bych určitě doporučil pít 3 až 4 litry denně. Já osobně piju 4, ale je to kvůli tomu, že jsem docela velký. No ale tohle jsou všechny věci, co by si měl jíst a teď ti řeknu, na co si dávat pozor. Určitě bych si začal dávat pozor na zpracované potraviny. Jsou to potraviny, které obsahují vysoký obsah transtuků a vysoký obsah rafinovaných sacharidů. Dále bych sem zradil určitě cukry a sacharidy s vysokým glykemickým indexem. To jsou potraviny, které se lehce vstřebávají a ukládají se jako tuky, pokud je tělo hned nepotřebuje využít. A další důležitá vlastnost každé diety by měla být určitě její pravidelnost. Měli bychom pravidelně jíst 3 až 6 jídel denně, moc mezi tím nesnekovat, nebo spíš vůbec. Já bych doporučil vůbec nesnekovat, já osobně vůbec nesnekuju, protože seš chlap, ne? Tak na co bys snekoval, na co bys si... Tady si dám trošku, ďobnu si tady brambůrečku a tady si ďobnu tyčinečku. Proč? Měj 3 až 6 jídel napevno daných a jes v podstatě pravidelně. 4. bodem je cvičení a pohyb celkově. Tento bod je absolutně známý pro každýho, protože víme, že se nehýbeme tak, jak bychom měli a tolik, kolik bychom měli. Tolik, kolik cvičíte nebo kolik se hýbete, by se mělo odrážet na vašich cílech. Já osobně chodím 6krát týdně do posilovny, 7. den odpočívám a do toho každý 2 nebo 3 dny chodím na box nebo boxuji doma a zároveň dodržuji 10 000 kroků denně. Cvičení nebo při pohybu se zvyšuje naše hormonální koncentrace a tím se zvyšuje koncentrace testosteronu, který napomáhá v syntéze svalových bílkovin. 5. a dalším bodem je spánek. Spánek je důležitý nejen proto, aby si zvýšil svůj testosteron, ale je určitě důležitý proto, aby si měl energii. No ale tohle je kanál o testosteronu, takže řeknu, jak spánek koreluje s testosteronem. Testosteron je nejvyšší v 8 hodin ráno a nejnižší je v 8 hodin večer. Spánek napomáhá obnovit tento testosteron zpět na tu nejvyšší hladinu, aby si další den měl tu hladinu v 8 hodin zase nejvyšší. Já osobně spím 8 hodin denně a snažím se takhle pravidelně, občas to prostě nejde, občas prostě spím 5 hodin, občas spím 9 hodin. Je to tak, ale v průměru spím 8 hodin denně. No ale teď si určitě říkáš, no ale mě prostě nejde spát díl jak 6 hodin. Já nedokážu spát díl jak 5 hodin. V kolik chodíš spát? Řekni si, zeptej se sám sebe, v kolik hodin chodíš spát. A chodíš spát pravidelně? Protože aby si měl optimální spánek, měl by si chodit spát například v 10 hodin a vstávat například v 8 hodin. Je to jenom o tom, jak si na to tvoje tělo zvykne. Pokud chodíš spát jeden den v 1 ráno a jeden den v 9,
tak prostě nečekej, že budeš mít dobrý výsledky se spánkem. Těchto 5 bodů by určitě měl vzít každý v potaz, když jeho cílem je zvýšit svůj testosteron. Chci, aby si vzal jeden z těchto bodů jako akceschopný krok, ať už je to spánek, strava, regenerace, cvičení, meditace, různé dechová cvičení. Implementuj určitě jednu z těchto věcí do svého každodenního života a jsem si jistý, že tvůj svět se změní k lepšímu. Budeš mít víc energie, budeš mít lepší koncentraci, lepší paměť, větší motivaci a budeš se cítit lépe. Aby jsem se vrátil na začátek, kde jsem vzpomínal, že moje hladina testosteronu byla extrémně nízko. Jenom chci ukázat fotku, kde je moje hladina 200 nanogramů na decilitr a zde je fotka, kde je moje hladina 600. Všechny tyhle kroky já ve svém životě používám a pomohly mi k tomu, aby jsem zvýšil svůj testosteron z 200 nanogramů na decilitr na 600 nanogramů na decilitr. Něco i přes 600 nanogramů na decilitr. Ten obak byl přesný, tak to tady vytáhnu. Je to 652 nanogramů na decilitr. Neříkám, že ta hladina je nějak vysoko, ale je to vyšší na průměr. Tady ale moje cesta nekončí. 652 pro mě není dostatek a mým cílem je mít 1500 nanogramů na decilitr. Chci, aby si byl součástí mojí cesty ke zvýšení testosteronu a naučil se o testosteronu něco nového a sám si ho navýšil. Takže bych byl moc rád, kdyby si mi dal odběr, like a začal mě sledovat na mých sociálních sítích. V dalších videích si určitě ukážeme, jak si testosteron zvýšit a nebo ho naopak nesnižovat. Jsem si jistý, že se v tomhle videu něco nového naučil a předal ti to nějakou věc, o kterou se zajímat. Měj se.